Absolutně, takže i Tomáš Macháček patří mezi vážné uchazeče o stupně vítězů tady ve Vyškově. 75 vůz Škoda Favorit 136L. Před týden, tak mi určitě dáte za pravdu, že Petr Vraj patří mezi soutěžní jezdce, kteří neradí jezdí rovně. Takže přejeme hodně štěstí i zde na trati Vyškovské Riny. Thank you.
jedna sedmdesátka, osmý v absolutním hodnocení poháru a třetí ve třídě V2 skončili Petr Vra junior a Adam Škubník. Posádka, která startovala s klasickým favoritem 136L, nejdravějším soutěžním jezdcům nejenom v hodnocení poháru, ale vůbec v České republice. No a svým výkonem na trati to určitě potvrdil. Pánové, gratulace.